dát. Kdo bude chtít, tak přifrčí potom na koštěti nahoru, na Bečkodrom. A máte dlouhý nos. Komu narostl? A mě na ten před chvilku tady na té Bradavici přistála. Včela! No, fakt, že jo. Fakt. Tady máte sestavu starých čarodějnic, který už mají minimálně přes 300 let. No. Přes 300. Já už zapomínám, tak nevím, kolik jsem říkala, že mě bylo loni, ale rozhodně mě o rok víc. Ženy, paní, děvčata, nastartujte košťata, konec dubna už je tady, neskryvejte svoje vnady. Sled se rychle připravuje, každá koště renovuje. Vylepšuje jeho vzlet na ten mimořádný let. No. Dejte pozor, ženy matky, letos na pohonné látky. Lejte přesně a ne víc, ať neletíte na měsíc. My vám přejeme hodně zdaru a košťata nových tvarů. Abyste ten výlet celý ve zdraví však vydrželi. Yeah! Čarodějky a čarodějové, máte košťata? Ne. Ne. Je! Další čarodějky! To bude asi, ale ten má pěkný koště. No to je moderní čarodějky. Tak co, máme skupinky? Jo, kde? Hádí ruky nahoru! Hádí ruky nahoru! Nemáme všichni ruky? Hádí, jak to, že dáváte ruky nahoru, když nejste, když jste hádí a ruky nemáte? A další skupinka, tady sedí čarodějnice se a bude vám dávat krásný hadek. Jo, nevadí, znova. Skoro, tak ještě jednou, jo? To bylo to, co zahrála ty? Výborně, tak to je něco těžšího, jo? A závěrečná... No, paráda, zvládli jste to. Takže si můžete vybrat jeden tady z těch tří pergamenů. No, ten si můžete rozpečetit. Normálně tak mačknout. A tam máte křížovku, tu musíte vyluštit, jo? Tady vám k tomu pomůžky. Můžete si klidně bokem poradit, jestli chcete. Ukážu vám, jak se jede, jo? Jsou tady takové kolečka. A jede. To není bílý. A jede. Výborně, a my to objedeme, výborně, ještě odrazíme se, výborně, by okolo koleč.
Pavouku se ze stromu pro tu naši morenu. Radši kněž tu morenu, než ti poteče zas do lesa. A díváme se, padá pavouk? Já! Že dole! Yeah.